Tak, krásné dobré ráno, dneska už máme teda pondělí a já se chystám klasicky do práce, jen jsem vám chtěla ukázat za denního světla ještě ten kabát, co jsem za celý víkend nestihla. Takže vypadá takhle. Já jsem z něho teda naprosto unešená, protože je neskutečně pohodlný, je takový lehoučkej, ale jak je dlouhej, tak je vám díky němu teplo a dáte pod ní totálně cokoliv, klidně bych to mohla dát ještě tlustší svetr, kdybych chtěla. A je takhle pěkně ke krku a klidně si k tomu ještě můžete dát čálu. Takže já jsem z něho úplně nadšená a jsem hrozně překvapená, že za prvý to přišlo docela rychle z toho ASOSu, protože jsem to podle mě objednávala jakoby ten přeminulý týden, nějak v pátek, a pátek mi to přišlo, myslím si, že takže tak. No, mám teda k tomu dneska tenisky, klasický černý džíny, svetr, pod tím mám ještě triko s bílým rukávem a asi si dám ještě šálu. Čapka dneska zůstává doma, protože jsem si už udělala doma culík, tak to nechci sundávat. A vyrazím do práce. To, co se bude dneska dít, to nevím. To uvidím asi až odpoledne, jak na tom budu se vším. Takže zatím vám nemůžu nic slíbit. No nic se musím pádit, protože musím. Já už jsem pro dnešek doma, akorát jsme teď byli s Teušem na procházce a ještě předtím, jak jsem přiletěla domů, tak jsem rychle natáčela video, který uvidíte vy po tomhle vlogmasu, nebo po tomhle videu. A teď jsem se rychle převlíkla a jdu se pustit do něčeho, protože vím, že kdybych si na chvilku sedla, tak už se pak nezvednu. Já to vždycky tak mám, jakože kdybych se jako rozležela, tak už se mi nebude nic chtít dělat a to nemůžu si dovolit momentálně. Takže dneska se chystám na 3 cukroví. Jedno vím, že 100% dodělám, úplně jako, že už nebudu pak muset dodělávat. Bohužel ty ostatní 2 si musím nechat zdobení na víkend, protože by to nejspíš nevydrželo, co mi říkala mamka, což mě docela zklamala, ale bohužel. A chystám se teda dělat dneska pusinky, protože mi zbyl v lednici bílky podle mě z toho lineckýho. Tak mi přijde škoda to nevyužít a jako nerada to pak vyhazuju, protože přece jenom vajíčko je celé, žloutek, bílky, takže já budu dělat pusinky dneska. Minulý rok jsem je dělala poprvé a byly tvrdý, takže bych tím někoho dokázala zranit, tak doufám, že letos se mi povedou. Pak tu mám ty pařížské rohlíčky, které jsem chtěla dělat teda minulý týden, ale prostě jsem se k tomu nedostala. A jako poslední věc, na kterou se teda extrémně těším, jsou křupové košičky s karamelem. Je na to potřeba asi 4 věci a bohužel teda naplňovat to budu moc až o víkendu, aby nám to vydrželo a neskazilo se to. Ale dneska si chci připravit těsto, udělat si ty košičky, aby se trošku zaležely a o víkendu bych si je naplnila tím krémem společně, jak s těma pařížskýma rohlíčkama, protože to taky budu moc dneska udělat jenom ty rohlíčky a udělat si krém zase o víkendu, aby nám to vydrželo, protože venku není úplně taková zima a hlavně ty krémy úplně pak nejsou úplně dobrý, když jsou takový jako už moc dlouho vyrobený, nebo nevím, jak bych to jako řekla. Ukaž se nám, když ještě dneska nebyl tady. Jo, dobrý. Nebyla žádná nehoda? Teušku, tak co?
Za chvilku jsou Vánoce tady, co ty na to řekneš? Že by si dala nějakou klobásku, veď? Hm. Já vím, co jsem chtěla. Já jsem si s váma dlouho neotevírala kalendář. Říkala jsem si, že to bude taková tradice a podle mě jsem to zatím zvládla jenom jednou. A podle mě tu mám naposledy otevřenou pětku. Tak já si to jdu otevřít něco, abych se tak jako posilnila a pak se dám hrnout na to těsto, protože ten buš už tady naštěstí leží. Začala s těma karamelovými košičkami, teď nevím, jestli jsem vám to už říkala. A vzhledem tomu, že budu mít úplně dopatlaný ruce, tak to budu rovnou dávat do těch formiček. A tak jsem vám chtěla ukázat, do kterých. Nebo mám teda od mamky košičky. A jsou to klasický tady tyhle. Čekajte, já vám to ukážu. Jsou to tady ty klasický. Jo, je to zavřený, jo. Tady tyhle klasické košičky, tak doufám, že mi to půjde. Mám tady 25, tak snad se mi to povede udělat a budu to mít hotový. Tak nevím, kde jsem udělala chybu, ale když to tak pozoruju, já už mám to cukrový tady, dobrý. Nevím, jak to dopadne, protože napřed se to mi přišlo tak jako všechno smrsklo k sobě, ty košíčky. Teď už teda tam vidím nějaký díry. To je prostě, vyzkoušíte něco poprvýho, no. Příští rok to asi bude vychytanější, možná už druhý plik bude lepší. Co tam akorát psali je, že to musíte pak nechat pořádně schladnout, než to budete vyklepávat. A možná to pak jako do toho tak udělám tak jako dírky lžičkou, tak jako to, že to poplácám, aby se měla pak dávat kam ten karamelový krém, ale no, Karolina to si zase s něco vymyslela, že jo? No, tak já se asi půjdu pustit do těch rohlíčků, do toho těsta, protože vidím, že tady tohle bude asi na díl, až mi to i schladne všechno. A snad to vyjde, no. Držte mi palce. Ale napřed se jdu posilnit dvěma mandarinkama, které jsem si dneska koupila. Doufám, že nejsem moc žlutá, ale prostě... Ty už jdeš si se mnou mandarinku? Loupou se krásně. Dneska jsem si akorát kupovala, když jsem byla jenom takovým mini nákupu, ještě dokoupit nějaké věci na to dnešní mé pečení a chtěla jsem ještě koupit nějakou zeleninu a ovoce, protože už toho doma moc nemáme. A jsou bez pecek. Dáš si? Tak. Pustili jsme se do druhého cukroví a tentokrát tu pražím kokos. Dělám to teda z poloviční dávky, protože nevím, jak to dopadne, tak abych zbytečně si neudělala kila těsta a za prvý nám to třeba nechutnalo a za druhý mi to třeba nešlo. A co jsem teda koukala, tak to má asi 5 ingrediencí, takže si zase dneska udělám těsto, udělám si jakoby to cukrový v troubě a zase to slepím to zase o víkendu. Teď se mi pak povedou vyklepnout tady ty. No. Tak to úplně nevím, jestli to dopadne, ale jako už to vypadá jako šiček, no. Takže...
Takže košíčky nejdu vyndat. Takže to budu muset zítra nějak asi vypadlat a nahazit to do klasických košičků muffinů a prostě to tam nechám stvrdnout a hotovo. To pařížské těsto se mi zase drolí, nevím proč. Ale ty pusinky vypadají dobře, takže jeden ze tří se mi dneska poved. To je dobře. Takže kdybyste někdo věděl proč, tak mi dejte vědět, protože to není normální tohle. No nic, nebudem se tím kazit večer. No tak my už se chystáme spát a chtěla jsem ukončit tady tenhle vlog. Jsem z toho taková špatná, takže se potřebuju na to vyspat, nebo že to je blbost, ale když si člověk dá s tím tu práci a pak to nevíde, tak jste z toho takový špatný, no. Takže nebudu to dál prodlužovat, mějte se hezky a uvidíme se zase zítra.